utíkání starého s novým, záchrana v minutě 12. Znovu zrození kdysi impozantních a jedinečných prostor doslova z popela. Se vším se potkáte při prohlídce Nebílovského zámku. Vznikl v 18. století na místě renesanční tvrze. Dnešní podobu mu vdechli Černínové, ale poslední majitelé ho nechali schátrat, když sloužil coby obilná sýpka. Málem skončil jako ruina. Téměř půl století trvající obnovu a restaurování tanečního sálu dokončil Národní památkový ústav v roce 2013 a získal za to nejedno ocenění od odborníků a nadšené přijetí návštěvníků zámku. Postupně se obnovují i další části starého zámku, ale dokončení je ještě v nedohlednu. Nechejme k sobě vstoupit hravost a harmonii malovaného exotického světa na stěnách a na stropě tanečního sálu zámku Nebílovy. Stromy se tyčí od podlahy a sklánějí své rozložité koruny nad hudebníky i namalovanými míromilovnými zvířaty, rozvernými opicemi či poletujícími ptáky. Malovaná iluzivní okna se střídají z průhledy na opravený zámek i na části, které obnova teprve čeká. Záchrana zámku začala v roce 1967 transferem rozsáhlé nástropní malby v tanečním sále. Ta byla rozřezána na 650 dílů, s tenkou vrstvou omítky stropu sejmuta a kriticky dlouhých 45 let necitlivě uložena. Teprve v roce 1975 byla obnovena v té době již schnilá, rozpadající se dřevěná klenba sálu. Odborně zvaný zpětný transfer všech dílů malby zpět na strop připomínal, jakoby restaurátoři dávali sál dohromady doslova jako při skládání pucle. Podle dochovaného inventáře společenský sál, zvaný Sal de Compagnon, sloužil na konci 18. století v době Vojtěcha hraběte Černína jako velká jídelna či hostinský salon a probíhaly zde významné akce. A na to se dnes navazuje. Zámek Nebílovy ožívá barokní hudbou. Festival Haydnovy hudební slavnosti již od roku 1993 na řadě míst jižního Plzeňska, včetně zámku Nebílovy, připomíná odkaz hudebního skladatele Josefa Haydna, jenž na sousedním panství působil coby kapelník a složil zde první ze 104 symfonií. Barokní filozofie, založená na protikladech, se odráží i v hudbě. V kontrapunktu se prolíná jeden hudební motiv s druhým. Dvě strany jednoho zámku připomínají také klasické barokní skladby, ale více v molových tónech. Zdejší kastelán, tělem i srdcem obnovitel zámku, je i ředitelem celého festivalu. Tóny barokních fléten, houslí, čembala a teorby, což je předchůdce kytary, si najdou cestu, i když zazní tu před omšelou omítkou, tu v sále po rekonstrukci. Slova tu nádheru plně nevystihnou. Hudba? Ano.